Čau, tady Rudy a dneska je den po Alfredu, takže my se jdeme podívat na pláž, jak to bude vypadat. A je sobota 7.3. zhruba 12 hodin a Alfred by nás už měl přejít, ale za sebou táhne trošku víc deště, takže máme zhruba 3 hodiny na to, aby jsme šli podívat na pláž a nezmokli jsme a pak půjdeme zpátky domů, protože bude velký déšť. Tak jsme na Colum Beach, což je naše nejoblíbenější a nejbližší pláž. A jak můžete vidět za mnou, je docela velký vítr a taky větší vlny. To velké nebývají. Takže ani pláž nevypadá moc zničená, akorát trochu víc vody přichází, není tam teda síť. Taková volejbalová síť, kde se dá hrát volejbal za mnou, tak tam není, takže to je asi sundali. Co bylo obrovský přílivy. Teď jsou hodně větší než obvykle. Normálně se tady i při velkým přílivu se dá tady prolít. Tady. Ale dneska jak můžete vidět, je to asi semolence, až to zasahuje tam. Takže ten příliv je hodně větší než obvykle. A jinak my jsme měli být zasaženi taky Sunshine Coast, ale nebyli jsme. Nebo aspoň zatím ne. Dá do vidět, že se ještě se blíží nějaký déšť. A nejvíc zasaženo bylo Gold Coast, Brisbane a Byron Bay. Jak můžete vidět, tady teď ukážu videa. Jak jste mohli vidět, co zasáhlo ten cyklon Alfred, zasáhlo Byron Bay, Gold Coast a z Brisbane, takže to bylo docela ostrý, vlastně tou nášlo střechy, měli obrovský vítr a pláže na Gold Coastu to zdemovalo, takže tam bylo tam nějaký zhruba 2 metry spát. Hromadu aut bylo vlastně vyplavených na moře, hromadu zatopených baráků, strašný. Takže my jsme naštěstí tohleto nezažili, nebo nás se tohleto nedotklo. Jsme tady v pohodě a tady z ničeho není, akorát trošku ty pláže, ale v porovnání s Gold Coastem a s Brisbane tohle vůbec nic není. Takže tak, já vám tady ukážu, dneska je tady hromadu surfařů, tak vám ukážu, jak lidi surfují, mám tady taky pár záběrů z drona, takže tak. Celý Sunshine Coast a uvidíme, jestli to dojde až k nám domů. většinou se to zastaví tady a nám to moc nedojde. Takže tak, že my si vezmeme bodyboard, budeme se bodyboardovat, jak můžete vidět, že hromadu lidí surfuje. A pak asi vracíme zpátky domů. A vám tady ještě ukážu pár videí, jak velký byly ty vlny. Vlastně ten cyklon nás zasáhnul tady Sunshine Coast minulé nějakých 60. letech, takže je to nějakých zhruba 60 let od toho druhého cyklonu Alfred. Jestli zítra bude trošku pršet, tak vám můžete ukázat, jestli bude zaplavený nebo ne. To se dozvíme dneska večer. Tak jo, díky, že jste viděli to video a do dalšího. Čau.